modelky, aby mohly být předány květiny. Takže jestli mě slyšíte, já věřím, že mě slyšíte, poprosil bych modelky ve svatebních šatech, aby k nám přišly ještě jednou na pódium. Pozvat na pódium výkonného ředitele nadace Šťastná hvězda, pana Zdeňka Matulku. Krásný, já vám rád pomůžu. Vidíte, že v těch svatebních šatech to sice vypadá elegantně, ale vůbec jednoduché to není. Takže přichází pan Zdeněk Matulka na pódium. Dámy, vám to ale fakt neskutečně sluší. Už nás jeden obrovský potlesk, protože tolik krásy na jednom místě, jenom já jim to kazím. A zároveň bych poprosil předsedu správní rady nadace pana Václava Floriána. Doslovně Florián má v ruce co? Floristiku, květiny. A předává je zde krásným modelkám, nevěstám v tuhletu chvíli. Já si myslím, že to je opravdu krásná tečka. A kluky, samozřejmě nemůžeme zapomenout na ženichy. Tak prosím, nevěste, zavolejte se, nebo si spíš pozvěte, přivábte své ženichy. Pánové, nevěsty čekají, nenechte je čekat. Pojďte k nám též. Samozřejmě Jaroslávik též. Jaro, vem je s sebou, oni ho se nějak nechce, jako kdyby se jim ty holky snad nelíbily, nebo co. Tak pojďme. Na pódiu, no. Jestli chcete rovnou na kolena, pánové, a jestli po kapsách máte nějaký ten prsten, kterému se říká sklubný, můžete to klidně na místě zkusit, pokud jste muži činu. Aspoň tak jste se prezentovali.